Se nejprve na tělo Procházkovi. Pokusit se o takedown. A Procházka to rozjíždí tvrdě. Teď Penn zkusil nastoupit do takedownu, ale naskočené koleno ze zadní a tvrdé údery. Penn zatím má tu obranu poměrně slušnou, ale v tuhle chvíli odklepal. Procházka je po nějakých 38 vteřinách šampionem GCF po druhé, tedy zvládá svoji první obhajobu.